Vítejte u videa, ve kterém se podíváme na 30 praktických frází, které se vám budou hodit při cestování. Jaká probereme témata? Probereme tři hlavní témata: letiště, airport, hotel a výměna peněz, exchanging money. Rovnou na to letiště, airport. Takže číslo jedna. I have a connecting flight to. Mám navazující let do. I have a connecting flight to. Číslo dvě. I have a stopover in Paris. Mám mezipřistání v Paříži. I have a stopover in Paris. Číslo tři. I can't find my suitcase. Nemohu najít svůj kufr. I can't find my suitcase. Číslo čtyři. I have two checked bags and one hand luggage. Mám dvě odbavená zavazadla a jedno příruční. Číslo pět. What is my gate number? Jaké je číslo mého gateu? Odletové brány. What is my gate number? Číslo šest. My flight is boarding. Probíhá nástup cestujících na palubu mého letadla. My flight is boarding. Where is the currency exchange? Kde je směnárna? Where is the currency exchange? Where is the taxi rank? Kde je stanoviště taxíků? Where is the taxi rank? Číslo 9. Where is the bus stop? Kde je zastávka autobusu? Where is the bus stop? Číslo 10. How much is a ticket to the city center? Kolik stojí lístek do centra? How much is a ticket to the city center? Číslo 11. How was your flight? Jaký jste měl let? How was your flight? Téma hotel. Pozor, anglicky se to vyslovuje hotel. Jo, aby to říkali správně. Takže číslo jedna. What floor am I on? V jakém jsem poschodí? What floor am I on? Číslo dvě. Your room is on the second floor. Váš pokoj je ve druhém poschodí. Your room is on the second floor. Číslo 3. The elevator is over there. Výtah je tamhle. The elevator is over there. Číslo 4. What time is the checkout? V kolik hodin se musím odhlásit z hotelu? What time is the checkout? Číslo 5. What's the Wi-Fi password? Jaké je heslo do Wi-Fi? What's the Wi-Fi password? Číslo 6. There is a safe in your room. Ve vašem pokoji je trezor. There is a safe in your room. Číslo 7. Is breakfast included in the price? Je snídaně zahrnuta v ceně? Is breakfast included in the price?
Číslo 8. Breakfast is included. Snídaně je zahrnuta v ceně. Breakfast is included. Číslo 9. It is served between 7 and 9 a.m. Podává se mezi 7 a 9 hodinou. Číslo 10. My room needs towels. V mém pokoji jsou potřeba ručníky. My room needs towels. A třetí letní, třetí dnešní důležité téma, výměna peněz. Exchanging money. Exchanging money. Takže číslo 1. What is the exchange rate for euro? Jaký je kurz eura? What is the exchange rate for euro? Číslo 2. I would like to exchange 100 euro. Chci si vyměnit 100 eur. I would like to exchange 100 euro. Číslo 3. I would like a mix of bills and change. Chtěla bych mix bankovek a drobných. I would like a mix of bills and change. Chtěla bych mix bankovek a drobných. Číslo 5. Czech currency is the Czech crown. Česká měna je česká koruna. Czech currency is the Czech crown. Číslo 6. The currency used in Croatia is called kuna. Měna, která se používá v Chorvatsku, se jmenuje kuna. The currency used in Croatia is called kuna. Číslo 7. Euro, euro, euro. Číslo 8. American dollar, americký dolar, American dollar. A poslední číslo 9. British pound, britská libra. British pound. Pokud se chcete učit více k tomuto tématu, zvu vás na kurz cestovní angličtiny, který obsahuje 20 lekcí praktické komunikace. Děkuji za zhlédnutí. Více informace o tom kurzu najdete na www.chinglish.cz. Pokud se vám video líbilo, přihlaste se k odběru, přijďte se podívat na další videa a budu se na vás těšit. Bye bye!